Série turnajů o pohár předsedy okresního fotbalového svazu Litoměřice v kategorii mladších přípravek skončila. Poslední turnaj se uskutečnil opět v Lovosecké hale Chemik a svedl dohromady hned několik řádících chřipkou oslabených týmů z Litoměřicka. Máme tady bohužel jenom 7 družstev, kdy na poslední chvíli se odhlásilo družstvo Sahara Vědomice. Sami víte, že asi řádí chřipková epidemie, tak se to nedalo prostě nějakým způsobem už zajistit, aby tady ten 8. tým byl. Samozřejmě nám do toho vlezly i prázdniny, kdy ten termín prostě, jak už jsem říkal, v předchozích turnajích prostě byl hraniční, ale s tím se nedá nic jiného dělat. V rámci pohár předsedy OFS Litoměřice proběhly celkem 4 turnaje, kdy dnešní je úplně poslední, a já jsem za to velice rád, kdy tyhle turnaje vlastně byly pod záštitou mého jména a předsedy OFS. Děkuju všem, kdo se podílel vůbec na organizaci těchto turnajů, protože byla odvedena nesmírná těžká práce, a já jsem za to strašně rád, že mi ty lidi pomáhají a že chtějí rozvíjet tu mládež na Litoměřicku. Poslední turnaj o pohár předsedy okresního fotbalového svazu Litoměřice ovládli fotbalisté smíšeného týmu Lukavec Brozany. Druhé skončilo FK Litoměřicko a třetí Dynamo Podlusky. Dále se turnaje zúčastnili ještě kluby SK Roudnice nad Labem, SK Štětí, Sokol Hoštka a Sokol Malé Žernoseky. Celkem se na turnajích vystřídalo bezmála 400 malých fotbalistů. Okresní fotbalový svaz Litoměřice pořádá na jaře ještě jeden turnaj, tentokrát pro nejmenší děti. Na 23. března pro ty nejmenší se snažíme díky GTM OFS Litoměřice s Barou Cankářovou udělat Bambini Cup. Je to turnaj, kde se bude hrát na 4 branky, 3+1, pořád se hraje dokola. Je to prostě rozvoj individuality těch dětí a pevně věřím, že se ty kluby přihlásí a bude nás tam co nejvíc.